Faktem je, že 9 z 10 lidí, kteří přijdou na web většiny online projektů, odejde a už se nikdy nevrátí. Ne proto, že by jejich projekt neměl žádnou hodnotu, ale protože jejich prodejní proces prostě má díry. Přitom je zajímavé, že systémy, které dříve užívaly jen bohaté firmy a profesionální marketéři, dnes díky internetu a novým AI technologiím může používat prakticky úplně každý člověk. A už teď na tom tady v Česku jede 10 000 lidí a online podnikatelů, jakož si ty. A přesto to ještě spoustu lidí nemá nebo neví o tom. Co je tedy ta věc, kterou ti úspěšní vědí nebo dělají navíc? Jmenuji se Michal Vondráček a s online marketingem jsem začínal před 15 lety na škole v australském Sydney, kdy jsem pak pracoval pro velké mezinárodní firmy, marketingové agentury, ale i jednotlivce. A právě díky těmto zkušenostem z praxe jsem si uvědomil jednu důležitou věc. Že stejné infomarketingové a prodejní systémy dnes mohou úspěšně provozovat i lidé, kteří ještě nikdy nic online neprodali. A právě z jejich potřeb vznikl můj systém Convertí. Jednoduchý způsob, jak vytvořit vlastní infoprodukt a prodejní systém, který ti automaticky sbírá kontakty a předvídatelně je proměňuje v platící zákazníky. Bez chaosu a bez složité techniky. Zaregistruj se zdarma pod videem do Convertí Academy a během 3 dnů si se mnou sestavíš svůj vlastní první infoprodukt a k němu dokonalou prodejní stránku. A možná zjistíš jednu důležitou věc, že to, co už umíš, má pro ostatní lidi obrovskou hodnotu. Jen je potřeba jim to umět říct. Těším se na viděnou uvnitř Convertí Academy.